M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear denial, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Je to díra. Jo, to teda jo. Není to žádnej hrůz, Carlton. Proč musíme bydlet tady, když jsou ostatní v luxusních bungalovech? Děsná Marty je legenda fanděšení. Určitě má proto důvod. To říkáš pořád. Děsná Marty! Tak, máte divokou kartu. Vypadá to tu hrozně, že jo? My jsme si jenom... Drž pusu, žádný výmluvy. Držení těla hrozný. Tvoje figura děsná. Seberte se, dámy. Pohyb, pohyb, pohyb. Jako tým s divokou kartou máte co dokazovat, holubinky. Budem se učit. Vysunutou pyramidu, spletité sestavy. Pro vás mám připraveno něco onačejšího. Proč zrovna my musíme vařit oběd pro ostatní týmy? Děsná Marty, ta určitě ví, co dělá. A teď máme sekat trávník? Ta paninka mi leze na nervy. Děsná Marty je ve fanděšení úplná špička. Když nařídí posekat trávník, zeptáme se na nízku. Tohle už je teda lepší. To mi říkej, nemusíme dělat nic než snít. Nechápu, jak jsme mohli celý den promarnit pitomejma úkolama pro děsnou Marty. Jo, a co to mělo společného s fanděšením? Nevím, gůlky, já ale děsné Marty věřím. Jo, gol! Na slanovodní holku to už šlo. Dík, kámo, taky ujdeš na sladkovodního kluka. Řekla jsem holkám, že si myslím, že má děsná Marty plán. Ale teď si nejsem jistá. Toralej, co ty tady děláš? O jarních prázdninách se přeci všechny fešný kočky vypravějí na pláž smutku. Jižní pláž je vyhrazená pro fanděsící týmy, pro Bčka ne. No, ať se ti z toho nezamotají obvazy. Jen jsme ti přišli pogratulovat, že jste se dostali na pláž smutku. Dík. A proto jsme ochotné se k tobě vrátit. Co? Když je tvůj fanděsácký tým zase v kurzu, chceme se vrátit zpátky. Vím, jak moc chceš vyhrát syrou hůlku. A s námi se ti to asi podaří. Máš pravdu, Toralej, potřebuju vás. Vidíš? Klidně mi můžete leštit cenu, až vyhrajeme. Co? Vás bych zpátky nevzala ani jako poslední číči pod sluncem. No, omluvte mě, čeká mě totiž můj tým. Udělala jsi mocný nepřátele. Koukej si dávat bacha.